A pojďte na ně, pojďte, pojďte, neboj se, Rane, necouvejte před nima. Lukáši, kopni to tam. Do brány, Honzi, pojď, ale jo. Pane, Lukáši, do brány, kopeme rok. Chytej, chytej. Bráně, běžte. Filipe, doběhni to. Chytám to, pojď, Honzi, jo. Dobře, Vojto.
nenej ho hrát, nenej ho hrát. Zaber, zaber, půjď. Daj ho, dorovo. Krásně. Dneska by to šlo. Kdo to ne? Dobře, tady. Dobře, hodky, kousek jenom. Pojď si, zatáhni to. Teď hlavu, centro, centro. No, my jsme půlto metru hodně. Jej kutá, on ti to dá, no. No! A ještě! Pojď mi, pojď mi, pojď mi,